vůbec žádný Američanů, to máte americké brambory, když to byli nejde plevešůce. Bude narazí, že ne? To je všecko zavřené v pobřežní hlíce. Opravdu člověče, když jsme tam seděli s kamarády v Chicagu v takovém baru, tak nás obsluhovala taková pěkná děvčica, tak jsme si mysleli, že nerozumí, kamarád říká, děvčico, já tě vidět na hatu, umřu štěstím. Ona se otočí, říká, já tě vidět na hatu, jeho umřu smíchy. Nechta pěkná baba. Ne, opravdu, protože, a už vám řeknu, ta cesta do té Ameriky, to je daleko, jak svíňa, že? Za Košicama doleva. Je to člověče, a teď tam letadle musí. Já jsem poprvé letěl tím Jumbo Jetem, to je jak Lanžovské nádraží, když letí do luftu, člověče, ne? Ne, no je to, jsme tam vlézli, jsme dostali také brožury, jak letět letadlem, Lanžočané, úplně se jak všechno, jak byste dostali, to je samé, no. Tam byla taková příručka, jak jsme tam vlézli, jsme se přeslétli do teplákových souprav, tam byly také cedule, že no smoking, víš, aby jsme nebyli za blbců, no. Ježiš, sama letěla ještě jedna partia, vedoucí se jmenoval Dežo, říká, Dežo, kam letíte? On říká, my letíme americkému prezidentovi, tehdy Obamovi na pohřeb. On říká, že ho neumřel, že nevadí, my dočkáme. Šilka, no, to byly ale drvata. Ale letadlo na vrch, důle, já jsem tam pašoval slivovice. Lude, 8 litrů ten krojice to měl poskládané slivovicu, to vypadalo jak vodíková bomba. Když to prošlo tím rengenem v New Yorku, hned mě táhali bokem, takový černok, 200 kilo, to víš, že mou tu černoku. Otevří, tak jsem to otevřel, to letalo ven ty flašky, černok na to hledí a hned si začal dávat takovou velikou bílou gumovou rukavicu. Já už jsem zaviděl na té prohlídce. Neznám, ne? To je zážitek na celý život. Ne, po 50 se musíš chodit zdravě, ne? Kamarád byl na prohlídce odbočí. Kamarád tam byl, doktor mu tam čákl, zahrká, říká, strýcu, já cítím, že máte jedno vajíco dřevěné a druhé železné. On říká, já vím, no, tady mám sady, že máte dvou synů. On říká, já vím, Pinokio má 3 a Terminátorovi bude 7. Hej, to jsou blbíry, ale já děkuju. Ježík, ale no, strašná kombojka, všecko tam jakože dobrý Amerika, ty narkodrapy, jedenkrát to vidíš a stačí. Napít se tam na ulici nemůžeš, to všecko schované v tých sáškách, ty Mexičané to nosá, babi, jak už jsem říkal, nic, toto. A hlavně, když neumíš anglicky, no, proč neumíme anglicky? Ne, že by si byli blbí, v nedělu to nepotřebuješ anglicky, to? Maďarsky umíte, teď je trošku? Jo? Já jsem Franta Uher, tak mě můžete poznat, že to je Franta Maďar. Ale ani slovo neumím, ale tak co jsme se učili my ve škole? No, ruský. Edi, vy vypadáte taká šprtka, že jste byla ještě. Já se vám něco zeptám, co to je ruský sorot? Já vím, sobota. Sobota, no výborně, tak budete opakovat. Nevíte, kdo sorot? Čtyřicet, no vy, tak švarja, vidíš to, jak ti to jde všiu. No, sorok 40, no ale mi nic, dneska je angličtina jenom. Ale pozor, já bývám v Lanžoně a ta naša řeč, ta podlužácká, je strašně moc podobná té angličtině. My tam totiž máme wo. No, ne, všetci mi wo, jo, takže to je takové wo, wo, wo. Já jsem to využil. Já jsem moderoval přes olympioniků a sportovců, tam byly ty hvězdy šecí, Dana Zátopková, Věra Růžičková, tak jsem to moderoval, takovou velikou akci jsem mu Pepík Náhlovský zubatý, znáte ho? To už někdy pozdíte, to je také zážitek, čo víte, jo? Jo? Tak jsme to moderovali a ta Salomňa, vězte, nevězte, zamilovala, platonicky samozřejmě, velvyslankyně Kanady. Hoši, taková malá tetička, ale takové průdušky, to teda... Teď máte co dohánět, ještě pijte pivo, to máte co dohánět. To byly průdušky, já jsem s ní tancoval. Okolo nás poskakovala ta kanadská ochránka, to vypadalo jak zápas s medvědem. Já když jsem se jí podíval z vrchu do toho výstřihu, tak jsem viděl, jak má ze spodu vyšmatlané podpadky, baba. A ona... Ona pořád... Ona pořád na mě, havariu!
Ja no, včera jsem trochu havaroval. Ale pak jsem si uvědomil tu lajdočtinu a řekl jsem mi takovou lajdockou básničku, aby pochopila, že umím řeči. Jako na mě to havariu, tak já na ňu. Šla jsem šla, našla jsem tu skva. Keď jsem to švihuá, byla to ti hvá, tak jsem s tou švihuá. Keď jsem měla skvá, šla jsem skvá a rozlila se mi kokakou vá, vá, vá. A pozvala mě do Kanady. Dobré, ne? No vidíme, že se nestratíme nikdo. Jestli zvlášť do Kanady. Ježiš, to letí ten čas, ale ne, výborně se mi tady s váma stojí. Ještě lepší by se sedělo, aj člověče, že? Já jsem byl totiž lanžota, ale nevadí, ale já se jenom zkusím zeptat, kdy ten je lanžo? Trošku, aby jsme viděli. Kdo tam byl v lanžotě? Nikdo? Kdo byl? Tak dva roky dozadu, jak jste tam stála trošku ožrala? U toho, no nežde tuž, to letí. No jo, lanžo, vy jste populární. Na levo hranica, napravo hranica, vymoženosti jak ve městě. No, máme tam kabelovku i televizu. Máte kabelovku, šelvě? No, a tak máte, tady jste větší. Ale já vám řeknu, ta kabelovka, to je věc nezaplacení. Tak se to ještě nezaplatilo, 4 tisíce, víš, to je fermentu, ne? Ten by za pesu to byl. Ale tam se dozvíš, kdo jde zabíjá, kdo dá u komu počuní, kemu utékla stará, kdo měl to neštěstí a vrátila se mu, no. Sousedovi utékla baba, tak dal inzerát do té kabelovky, ztratila se mi žena, kdo ju najde, ten mu rozbiju hubu. Ale neudělal to, nebo si ten inzerát přečítala jeho, vrátila se dom a rozbila hubu jemu, no. Protože já mám sousedu, to je baba člověče, 250 kg. Tady se podívá do mléka hned zkysne. No. Minuleš naproti mě říkám potkát. A říká Franti, byla jsem u doktora, u babského. Máme velice šikovného nového pana doktora. Představ si, hned poznal, že jsem v mládí cvičila v Sokole. No, jak jsem se vyslékla, zakřičal, no nazdar. Já jsem slyšel, že mám šikovného doktora. Tak je, půl roka léčil chlapa na šutejku, potom se zjistilo, že to je Číňan. Jsme s tím spojení, no tak ale to nevadí, hlavně, že se máme rádi. No, že, když se na vás dívám, abyste také někdy se dojeli do toho lanžota podívat, vy jste tam, byli tam také, však jestli jste, dají mu pokoj, jestli jste někdy už ty, seniori, dneska se neříká důchodci, seniori jste? Tepička možná, jo. Zala maskovací, že? To máte hulečka, aby vás sem pustili, aby vám odhadli, že máte víc než 18, abyste si mohla dát pivo, to je jasné. Hej, seniori, a nahoru to je dobrý, já už za chvilku taky budu, to máte výhody. A třeba od příštího roku jsem se dozvěděl, že seniori dostanou u nás v lékárnách léky zadarmo. Je to tady, které zatím jenom antikoncepci, ale uvidím, jak to podělal. To jsou všechno rozhodnutí europoslanci v tém Bruselu, víte, jak rozhodují, aby se mohli tlačenku do poledňa, kvašáky od poledňa, štamprdne z nerezových nádob, tvarůžky s respirátorem na čuní, no. Třeba se mají vyrábět jenom tří vrstvě toaletní papíry. Unie potřebuje na každé hovno dvě kopie, víš, tak ale... To bývalý horinor, musíme to nějak vydržet, no. Škoda, že jsem tehdy nekandidoval jako prezidenta, co? Místo Zemana, že by byl dobrý prezident. Všude by hrála muzika. Holky, to by měla... No. Byl bych na poštovních známkách, kdybyste mě olizovali ze zadu. To je jenom tak. Já bych se nebránil. Všude družba by byla. No. Všude by se zpívalo, ale abychom si aj my něco zaspívali, tak máme na to hodinku, tak už necelou půl hodinu, tak si dáme nějakou pěsničku. A když jsem, jak říkala sličná paní moderátorka a měla pravdu, že jsem 22 roku jezdil po světě z Moravanku Jana Slabáka, tak aby jsme to na tu lidovou notečku trochu to pohlazení Jižní Moravu dodrželi, tak si dáme Ty falešná frajárko. Znáte všetci? Tak si zatleskajte, Franta Uher, Šeno, Ty falešná frajárko. No a hraje to, super. Falešná frajárko, ty falešná frajárko, cos mě včera večer, cos mě včera večer, cos ti dá
zakázal. Protože jsi taková trávu a pít vodu. Že by mám pojídat nízkotučné síry. Jak to v těch reklamách ukazuju, se dnes si učinkoval, vlezu do obchodu, říkám, prosím vás, paní prodavačko, máte veselou krávu? Ona mi zavolala vedoucí. Dodržová už všechny ty pravidla. Tak si vente, kolik my jsme měli těch ministrů zdravotnictví. Když to bude za 40 roku nájdeš otázka z dějepisu. Jmenovat jakýsi za sebou, co? Ano, ministr, můžeme jeden ministr doporučoval, aby tu Viagru fasovali chlapi v domovách důchodců, aby jim nepadali tepláky. Nebere Viagru s tím, ne? Až tu modrou pošelku, jak masko firmy. Viagra je svíňa. Na Viagru, jak se posadí komár, tak je z toho šicí stroj. Ale no tak, tak bude do nás tady zdělat. Zabavili dvě lančočánky, jedna říká Rozi, ten ústaví asi žere ten Arvin Max, nebo Viagru, to je divu. Já se pro něco zohnu do mražáku, už je u mě a už mě obtulává. A říká, Ježíš, to je perfektní. Na co si stěžuješ? A říká, na co? Minule to bylo v Lidlu. Tak ale přestává, je hrozná.